nás uspával u babičky a tam ještě bydlela teta a ona vařila jako oběd. Říká, skoč mi na náměstí a přines knedlík. Říkám, tak jo. To byl tenkrát, se to jmenovalo Máj, tak já jsem šel do toho města a říkám té paní, jeden knedlík. A ona mi dala automaticky šišku normálně čerstvýho, jakože houskově knedlík. Říkám, ne, je, já myslím jeden knedlík. Tak ona to normálně to vnitří, to a dala mi jeden knedlík a já jsem to takhle přines domů. Oni se tam samozřejmě váleli jako smíchy, že co se to přijde. A říkám, však si říkala jeden knedlík a ona, ty lino jeden, však já si myslela normálně. Takže to dopadlo s tím knedlíkem. Proto jen, ať nás vám.